co překvapuje Američany v Praze a nás v USA? Okay. Čau, my jsme kluci z Prahy a dneska vás vezmeme na kulturní výlet, respektive na výlet za kulturními rozdíly mezi Českou republikou, Evropou a Spojenýma státama americkýma. Kam s Honzíkem velice rádi jezdíme na dovolenou a velice často narážíme na věci, které nás vždycky překvapí a jsme z toho úplně v šoku. A stejně tak, turisti, kteří jezdí sem do Prahy, jsou překvapení něčím, co tady zažijou. Jeden příklad za všechny, čím bych to rád odstartoval tohle video, je, že jsme teď tady v jedné z mých oblíbených pivnic, kde si někdo stěžoval v recenzích, že měl dopitý pivo a když ho měl dopitý, tak mu hned přinesli další. A dokonce, když si to první pivo objednal, tak se ho ani nezeptali, jaký chce. Prostě mu přinesli pivo. Něco, co je pro nás naprostá samozřejmost. A takových rozdílů je tady plno. První obrovský rozdíl, který Američan nebo často cizinec zažije tady u nás v Čechách, je, že mu donesou takovýhle pivo, který má tolik pěny. To se vám v Americe rozhodně nestane. Dostanete přesně zarovnanou sklenici s pivem a nebude tam žádná pěna. Proto často lidi tady mimochodem píšou v recenzích, to pivo, to je podvod, já jsem dostal půlku pěny a půlku piva, to je hrozný. Velký kulturní rozdíl. My máme pěnu, v Americe rozhodně ne. Další rozdíl mimo pěny je ten, že v Čechách, určitě jste to někdy zažili, přijdete do hospody a řeknete, dám si jedno. A většinou výčepák ví, jaký pivo vám má načepovat, protože má na tom čepu jenom jedno. V případě tohohle je to Plzeň, někdy to je Staráč, někdy to je Braník, někdy to je Radek a tak dále. V Americe mají většinou na čepu minimálně 5-10 piv. To znamená, vy musíte říct, jaký chcete. A nejen to. Poté, co řeknete, jo, dám si Budweiser, tak oni řeknou, jo, a chcete ho čepovaný nebo v lahvi? To by se vám asi nikdy v Čechách nestalo, že byste přišli do hospody a řekli byste, dám si pivo a oni by řekli, a chcete čepovaný nebo v lahvi? No přece jdu do hospody, abych si dal čepovaný pivo a ne lahvový. A v Americe, když budete sedět na baru nebo v hospodě, tak uvidíte, že plno lidí to lahvový pivo pije. Nikdy jsem to moc nepochopil. Jeden z rozdílů velkých, který Honzík zmiňoval, bylo, že často, když chodí na sportovní utkání, tak tam je pivo strašně drahý. My jsme většinou zvyklí, že pivo je nejdražší, buď teda někde v centru Prahy, anebo na letištích. V Americe, když jdete na baseballový zápas, hokejový zápas, tak pivo nestojí dvakrát tolik, ale někdy i třikrát víc než normálně. To znamená, tady stojí 55, to znamená, že na fotbale by stálo 160 korun. To úplně v Čechách taková situace není. Na hokeji stojí pivo 60, 70, samozřejmě čím menší stadion, tím míň. Já jsem nejdražší pivo v Americe zažil ne na stadionu, ne v nějaký luxusní restauraci, ale v zábavním parku. To je věc, kterou úplně v Čechách nemáme, ale šel jsem do Universal Studios, zábavní park s pár atrakcema, a tam jsem si objednal pivo. Stálo $15. To je asi 320 korun. Jasně, asi si řeknete, no, tak jako když jdu na hokej, tak si pivo dám, ale proč si zdával pivo v zábavním parku? To bylo DAF, já jsem hrozně chtěl ochutnat to, co má rád Homer Simpson. Bylo pěkně hořký, ta cena. Pardon, já jsem řekl, že to pivo stálo $15? Jo, to byla cenovka, která tam byla uvedená, ale ve skutečnosti jsem musel zaplatit víc než 16 za to pivo. Jak to? Protože v Americe, když jdete do nějaký restaurace, obchodu, kamkoliv, tak vám nikdy neuvádějí finální cenu toho produktu nebo té služby. Vždycky k tomu ještě přičtou daň, což vůbec my tady neznáme. To znamená, tady je napsané, že pivo stojí 55, zaplatíte 55. V Americe stojí pivo 15 a ještě k tomu připočtete 10, 7, 12, 13% daň podle toho, v jakém státu, v jakém městě se zrovna nacházíte. A tohle fakt neplatí jenom u piva, je to i u jakýhokoliv obchodu. To znamená, já když jsem byl poprvé v Americe, bylo mi 11 let, měl jsem dolarovou bankovku a viděl jsem obchod, kde bylo všechno za $1. To znamená, můžete sami něco koupit a stojí to dolar. Já jsem se tak těšil, že si vyberu nějakou jednu věc a zaplatím ten dolar. Přišel jsem k pokladně a ona udělala tink, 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 $1.20. Říkám, jak $1.20? Vy se jmenujete dolarový obchod a ne $1.20 obchod. No ale od pití se přesuníme k jídlu. V Americe, když si objednáváte nějaké jídlo, tak velice často si ty lidi ho nějak chtějí upravit. To znamená, řeknou, jo, a tohle mi tam nedávejte, dejte mi tam víc tohohle z toho a trošku to upravte tady a tohle z toho. V Čechách většinou to, co máte na meníčku, to si objednáte, to dostanete, a když řeknete, šlo by to udělat bez úplně, no to nešlo, my už to takhle máme připravený.
A já jsem tohle z toho zažil, když jsem si objednával poprvé burger a zeptali se mě, jak ten burger chcete, což už možná zažíváme i tady, kdy objednáváte si maso, jestli ho chcete méně propečené, více propečené, ale já jsem jako 11letý dítě tuhle otázku nechápal. Takže na otázku how do you want your burger done? Jak chcete váš burger, aby byl udělaný? Tak jsem řekl, no chci, aby byl velice dobře udělaný. Myšleno, že jsem chtěl, aby byl dobrý, a ne aby mě přinesli velkou černou flákotu masa, která je úplně spálená. No a tehdy jsem se naučil, že když řeknete, že chcete váš burger very well done, tak to neznamená, že bude moc dobrý, ale že bude fakt hodně propečený. Jestli vám to přijde směšný, i mým americkým kamarádům to přišlo směšný, a když jsem se ten burger objednával, tak se ptali, are you sure, seš si jistý? A já jsem pořád trval na svým, yes, I want my burger very well done. Blbý. Proč jsme se střihli z hospody sem na tohle místo? Kde to jsme a proč jsme tady? Jsme tady, aby jsme poděkovali našemu partnerovi a sponzorovi našich videí, což je Surfshark VPN. Jsme na hranici mezi Českem a Německem. A což tím chceme dokázat, že s Honzíkem často cestujeme. A když cestujeme, tak jestli něco nenávidím, je, že si otevřu nějakou stránku nebo nějaký obsah a ta věc je nedostupná. Jenom kvůli tomu, že jsem před minutou byl tamhle a teď jsem tamhle. No a tomuhle z tomu můžete předejít nebo to obejít, protože budete využívat Surfshark VPN. Jaké to jsou nervy, jak to prohráváme. Kouknu k Čeky mu rychle. Brý, ano, kód, kluci z Prahy samozřejmě. Největší. Čekaj, ukáž. To je 0-1, kurva. Co je za problém? Kulturních rozdílů mezi náma a Amerikou je chování obsluhy. Asi to nepřekvapí vás, až pojedete do Ameriky, ale když Američani přijedou sem, tak jsou docela překvapení. V Americe přijde ke stolu někdo, kdo se usmívá, zeptá se vás, jak se máte, představí se vám, doporučí vám něco z menu. No a já myslím, že vy víte, jak to chodí v Čechách, co? V žádném případě nechci házet obsluhu v Čechách do jednoho pytle, že se chovají jako neslušně, ale ten rozdíl, kdy v Americe přijde někdo ke stolu a říká vám hello my darling, my honey, jakože vás oslovuje miláčku a ty můj medíčku, no to se tady moc často neděje. A já to mám radši, jak to je tady. Jedničku? Donesu. Pokud jste někdy zažili obsluhu v Americe, napište svůj příběh, anebo naopak, jestli máte nějaký zajímavý příběh z Čech, určitě se podělte dole v komentářích a rád si to pročtu. Jedna z věcí, jeden z rozdílů, který my s Honzíkem určitě máme rádi v Americe, je, že když si sednete do restaurace, tak vám automaticky přinesou vodu. A já nemyslím nějakou vodu v lahvičce, ne, prostě dostanete sklenici s vodou, s ledem a můžete si sednout a hned se napít. To je tady často nemyslitelný. Nejen to, ale když v některých restauracích řeknete, že si chcete dát vodu z kohoutku, tak vám řeknou, no to my neděláme, jedině v lahvičce, v takový tý malý dvojce za 65 korun. Absolutně to nechápu. Je jedna restaurace, kam poměrně často chodím a vždycky říkám, já vám rád zaplatím stejnou částku za kohoutkovou vodu. Mně přijde, že takový to, jak prostě byla, prostě na každém stole už je takový ten velký džbán s vodou a s citronem. Ve většině restaurací. Jako za tu lahvičku. Přece si tím všichni ušetříme práce. Ne, my to máme zakázaný. Jedině vodu v lahvičce. Vím, že to v Čechách bylo docela velký téma jednu dobu, jestli se má, nemá dávat voda z kohoutku. Doufám, že se to mění a že se jednoho dne zbavíme balený vody v malých skleněných lahvičkách. Nedává to absolutně žádný smysl. I přesto, že jsme zatím vychvalovali obsluhu v amerických restauracích. Myslíš jídelny, ne? Ne, restaurace. Co je kurva jídelná, jako? Tak je jedna část jejich chování, která nám s Honzíkem přijde jako neslušná. A to je, že když jíte a pijete, tak oni vám v průběhu toho už donesou účet. A vlastně vám tím dávají najevo, že už jste v té restauraci skončil a koukejte zaplatit a jít. To by se v Čechách nikdy nestalo. O účet si často musíte říct a často vám obsluha nabízí, jestli si nechcete dát něco dalšího. Nechcete si dát další pivo, nechcete si dát desert po jídle nebo kávu. Snaží se vás u toho stolu udržet co nejvíc, abyste utratili co nejvíc peněz. Naopak v Americe se snaží, aby se u toho stolu vystřídalo co nejvíc lidí. Což je paradox, protože někdy jste v restauraci, kde je prázdno, vy jste sám u stolu, kousnete si do burgeru a oni už, jo, a tady máte účet. Sice vám u toho řeknou miláčku, ale vlastně vás trošku vyhazujou. No a když už jsme u toho účtu, můžeme se dostat na téma spropitné. V
Americe velice často v dnešní době se vás zeptá, jestli chcete nechat 15, 18 nebo rovnou 20% dýško. Myslím si, že na těchto těch částkách, na těchto procentech tady ještě nejsme, ale jsem zvědavej, protože teď můžu si konečně udělat takový jako průzkum mezi váma, kolik dáváte spropitný v restauracích. Zkuste to vyjádřit buď na částkách a kolik jste měli účet a kolik jste zaplatili, nebo procentuálně. Protože by mě to docela zajímalo a zároveň můžete vyrazit na náš kanál Honest Guide, kde máme i tohle video v angličtině a napsat tam schválně, aby turisti věděli, kolik mají dávat dýško tady v Čechách. Většinou, když jedu do Ameriky, tak tam jedu na měsíc a tvrdím, že za ten měsíc vyprodukuju stejné množství odpadu jako tady v Praze za celý rok. A ten důvod je často například návštěva restaurace, kde hodně věcí je zabalených do různých obalů, materiálů. Velice často vám přinesou příbor, který je zabalený v plastu, máte u toho strčený sůl, pepř. Když si řeknete o kečup, v mnoha restauracích vám přinesou ty malinký pytlíčky, a ne jeden nebo dva, ale plnou hrst. Pod drink v restauraci vám nedají podtácek, jako my jsme zvyklí, ale kus ubrousku, který následně vyhodí. A je to hrozná škoda. Přijde mi, že kdybychom používali materiály, které se můžou znova recyklovat nebo znova použít, tenhle ten podtácek se dá používat víckrát než jednou, tak by potom nevznikalo tolik odpadu. Do jídelny se chodí důchodci najít, jsou tam každý den vybraná jídla. Například dvě hlavní jídla, polévka, tam někdy bufet. No, však jo. Však to není restaurace, no. To jsem nemyslel, kurva, nachodím do jídelny vyjebaný. Normální restaurace prostě. To byl spíš apel v našem anglickém videu, aby si to Američani uvědomili. Já myslím, že my Češi to docela víme, že jsme poměrně šetrní. Normálně v restauracích vždycky, když přijdeš, dobře, v restauracích to není insta, ale prostě vždycky, když přijdeš a sedneš si k nějakému stolu, tak první, co dělají ve většině restaurací, mně přijde, že doslova ti přinesou prostě žbán s vodou, s citronem, skleničky a prostě velé menu, nebo jídelní lístky. Doslova insta. Doslova, jo. Jeden z největších rozdílů, myslím doslova největších, je v kávě. My jsme zvyklí, že káva vypadá takhle, možná někdy o něco větší, ale v Americe káva vypadá takhle. Asi jste to někdy viděli ve Starbucksu nebo podobných řetězcích, tak na to jsou Američani naprosto běžně zvyklí. A dostat kávu v takovéhle velikosti je skutečně téměř nemožný. Pro mě velký šok, něco, co vždycky vyhledávám v Americe a chci si dát do keramického tady hrníčku kávu, ale ne, tady máte půllitrový kelímek, což je ta malá velikost a my vám do toho nalijeme tu polévku z kávy. Další kulturní rozdíl, který jsme s Honzíkem za leta ježdění do Ameriky vypozorovali, jsou záchody. Možná to zní komicky, ale velice často v Americe, když máte velkou hospodu, velkou restauraci, tak mám jeden záchod. To jsem viděl tak jednou, ne? Tak nevím, kam chodíte, ale dosáhl vždycky... V jakýkoliv restauraci, co jsem byl, tak tam dosáhl vždycky dali vodu. Insta vždycky. Jasně, jeden pro holky, jeden pro kluky. No way, nelý, real? Tak kouknu zítra. Ale je tam fakt jeden. U nás je naprosto běžný, že máte několik pisoárů, často máte i takovou tu zeď, pak tam máte několik dalších kabinek. A ty další věc, kabinky. V Čechách máte většinou soukromí, můžete zavřít dveře, můžete se zamknout, nikdo na vás nevidí, nekouká. No, v Americe velice často ty dveře jsou asi odsaď pocaď. To znamená, vidějí vám po cukni i na hlavu. A někdy to působí fakt divně. A není to něco, na co bychom si stěžovali my dva, ale holky třeba tohle to často vnímají. Těch kulturních rozdílů je samozřejmě mnohem víc. Můžeme se bavit o vzdělání zdarma u nás, velice draze placeném v Americe, o lékařské péči zdarma u nás, o velice drahé v Americe. To, co jsme vám dneska říkali, bylo založeno na našich zkušenostech. Jezdíme do Ameriky rádi a často. Já tam mám rodinu, proto jsem se o tomhle takhle chtěl rozpovídat. Rozhodně jsem nechtěl rozdmíchat nějaké stereotypy, aby jsme si říkali, že Američani jsou tlustí a my jsme krásní a hubení, tak to rozhodně není. Ale znova jsem zvědavý na diskuzi od vás. A jestli vás takovýhle téma bavilo, tak si myslím, že se můžeme pustit i do dalších věcí a můžeme si ukázat, jak vypadá třeba moje americký auto a moje český auto. Myslím, že bychom se u toho mohli docela pobavit. Jestli chcete vidět fotky z Honzíkových výletů po Americe, tak mrkněte na jeho Instagram, @HonzaMikulka. Já jsem @JanekRubes a jinak jsme na Instagramu Kluci z Prahy, na YouTube jsme taky a každou neděli v 18.15 přesně máme nové video, tak se těšíme zase za týden. Ahoj. A určitě poznáte, který video jsme točili první a který jako druhý, jestli se podíváte i na anglický.
To mi motá jazyk u druhého piva. Na závěr vás naučím, jak se anglicky řekne kulturní rozdíly. Je to cultural differences. Cultural, kulturní, differences, rozdíly. Different je rozdíl, differences, rozdíly.